Pojďte s náma dneska strávit noční běh, na který jen tak nezapomeneme. Pátek se totiž běžel Freeport Night Run, byl to už druhý ročník a je to opravdu unikátní závod. Začali jsme u těch nejmenších, kteří běželi 400 metrů a musím se přiznat, že tady pro mě byl absolutní vítěz celého dne, a to tenhle chlapeček, který měl neuvěřitelnou odvahu a zaslouží si všechny medaile světa. Klučík, který doběhl až do cíle, i když to neměl vůbec jednoduchý, a to je připomínka toho, že limity často nejsou v těle, ale v hlavě. A přesně v tu chvíli ti dojde, že tady nejde o čas ani o vítězství. Tady je hrdina úplně každý, kdo se postaví na start. Pak už se šlo na ostřejší tempo, 3 kilometry štafety, běželo se ve tmě, venku i uvnitř, mrholilo, bylo -6 a najednou mi došlo, že tohle fakt nemusí být sranda. Ale vlastně přesně kvůli tomu jsme tady. Na startu byla ještě zábava, ale pak už jsem se upřímně teda moc nesmála. Tady si ještě prohlédněte start a Matyho, který běží vedle mě, nebo spíš běžíme spolu, a to je naposledy, kdy ho uvidíte, protože potom mi utekl totálně, že už jsem ho vůbec nedohonila. Pojď, jsi borec. A víte co, přesně takhle to má být. Kdo má natrénováno, může sklízet ovoce, kdo tolik netrénoval, ale má stejně medaily, tak je taky šťastný. Ta atmosféra byla úplně úžasná a obrovský dík všem, kdo tenhle závod připravili. Bylo to silný, bylo to opravdový, bylo to skvělý a já se strašně těším už na příští rok.